Lady mi poslala textovku, jak mám odpovědět? Hustě. Jak? Pošli emoji. Tak jo, hustě. Vítejte v tajném světě vašeho mobilu. Kde žijí a pracují emoji jako jsem já. Každý z nás vyjadřuje jednu věc a vždy to musíme vystřihnout na výbornou. Přichází textovka. Odpověď zní pche. Co? Já? Co to dělá? Dělá špatný obličej. Co to je? Ten mobil je rozbitý. Tohle se ještě nikdy nestalo a Alex si chce nechat přeinstalovat mobil. Jestli si Alex nechá přeinstalovat mobil, náš svět bude smazán. Nebudu předtím utíkat. Udělal jsem chybu, tak ji napravím. Letos v létě. Dá se to napravit, ale musíme na místo, kam se žádný smajlík nikdy nedostal. Do cloudu? Zkrátka je přes aplikaci. Naše město opustit nemůžeme, pošlou za náma antiviráky. Tři nejlepší kámoši. Kde to jsme? Na tom nejlepším místě. Candy Crush. Od teď už nebudu jíst sladkosti. No. High five, nedělej to. Nech toho. Už jednou to vevnitř bylo. Jedno epické dobrodružství. Musíme je nějak zabavit. Měl bych nápad. Za chvíli budeme smazáni. Musíme uhodnout heslo. Přístup odepřen. Chvilku to potrvá. Počkat, co? Přístup odepřen. Emoji ve filmu. A tancuje! Musíme se odtud protančit. To umí každej. Jo? Já... ne. Již brzy v kinech ve 3D.